Dnes od 8. března slavíme Mezinárodní den žen a připomínáme si všechny ženy, které bojovaly za svá práva, ale také za respekt, důstojnost a porozumění mezi všemi živými tvory. Dnešní svátek je také skvělou příležitostí pozvodit nejen ženy, ale abychom naše úsilí o pozitivní změny nevzdali, přestože víme, že se nejedná o nejjednodušší způsob života. Dnes se my ženy shromažďujeme po celém světě, abychom se ozvali proti systému, který popírá naši rovnoprávnost, požaduje po nás neplacenou péči, brání nám v účasti ve veřejném životě, obtěžuje nás, zneužívá a dokonce nás vraždí. Jasně říkáme dost. Nechceme společnost, která si nejvíce cení heterosexuálních, bílých, zdravých a bohatých mužů. Společnost, která neuznává právo lidí definovat svůj gender. Společnost, která je založena na vykořišťování některých skupin lidí a jiných živočichů. Chceme žít ve společnosti, která respektuje každou bytost, ve které může každá bytost žít důstojný a smysluplný život. A to se nyní v České republice neděje. Každý den zde čelíme různými formám útlaku, které je třeba okamžitě řešit. Vadí nám, že současná česká vláda provedla rozpočtové škrty v oblasti politiky genderu, které snížily podporu ženských azylových domů a nevládních organizací, které podporují oběti násilí na základě pohlaví. Istanbulská úmluva o předcházení a potírání násilí na ženách a domácího násilí musí být co nejdříve Českou republikou ratifikována. Považujeme transgender ženy za naše sestry a podporujeme je. Vnímáme bolest těchto našich sester, které jsou oběťmi transfobního a misogynního násilí. Musíme pracovat na odstranění represivních struktur genderově binární společnosti podporovaných patriarchátem. Podporujeme právo transsexuálních žen, mužů a nebinárních lidí na sebeurčení a požadujeme uznání tohoto práva českým právním řádem. Požadavek sterilizace transgender lidí je porušením lidských práv a měl by být okamžitě zrušen. Požadujeme změny politik zaměřené na skutečnou rovnost na trhu práce. Česká republika má druhý největší rozdíl v odměňování žen a mužů v Evropské unii a pro vyřešení tohoto problému je třeba strukturální změn. Potřebujeme zákony, které zajistí pracovní práva nejzranitelnějším pracovníkům, jako jsou migrantky a migranti, pečovatelky a pečovatelé, pracovnice a pracovníci pomáhající v domácnostech a také sociální pracovnice a pracovníci. Chceme závazek české společnosti bojovat proti sexuálnímu násilí, genderovému násilí a každodennímu sexismu. Soudci, policejní sbory a lékařské služby musí být speciálně vyškoleni k řešení těchto zločinů, takže s pozůstalými a oběťmi zacházejí s úctou a bez opětovné viktimizace. Přestaňme obviňovat oběť, pouze násilník je vinen. Žádáme, aby bylo provedeno více preventivních kampaní proti násilí na základě pohlaví. Chceme, aby bylo zastaveno zostuzování a zesměšňování našich těl. Chceme, aby byl odmítnut diktát módy, který nám předkládá standardy a modely nepoužitelné pro život. Naše tělo, naše práva. Potřebujeme celkovou legislativu pro klimatickou nouzi a lepší ochranu životního prostředí, protože život může přežít pouze na zdravé planetě. Musíme dosáhnout uhlíkové neutrality prostřednictvím zavedení obnovitelných zdrojů energie a snížení spotřeby. Česká vláda plánuje navýšit využívání jaderné energie, což by bylo nebezpečné a způsobilo by to ekologické problémy. Zákon o manželství stejnopohlavních párů se odkládá a čeká v parlamentu na projednání téměř 2 roky. Manželství pro všechny je občanským právem a proto žádáme politiky, aby jednali co nejdříve a schválili ho. Požadujeme inkluzivní politiku boje proti rasismu a zastavení nenávistných projevů, které se šíří díky politikům, jako je Okamura, Zeman nebo Václav Klaus mladší. V mezinárodním kontextu chceme vyjádřit solidaritu a sesterství se všemi ženami, které každodenně bojují na svém vlastním území, zejména se ženami v zemích globálního jihu, které jsou
vlastně nejvíce ohroženy různým násilím, včetně vražd, a které hájí své způsoby života proti například těžebním společnostem. A neposlední řadě požadujeme, abychom mohli žít naše životy bez strachu a bez násilí. Zastavme násilí na ženách po celém světě. Ze všech těchto důvodů jsme zde dnes, protože potřebujeme feminističtější společnost, která prosazuje spravedlnost pro všechny. Protože jen společně dokážeme odolat a bojovat proti patriarchátu, protože patriarchát jednou skončí.